ještě stoj. Teď trochu pravou rukou ho šahej ten strom. Jo, teď na to skoro šáh. Teď to tady bude, tak šahej jako opatrně. Na ještě víc na pravou stranu. Ještě trošku. A teď nahoru. No a teď to budeš mít u ruky. Dolů. Teď udělej jakoby náběr rukou jenom. Ne, prstama, jako k sobě, do dlaně, tak jak jsi měl tu ruku. No, máš to, no, teď to spadlo. 9, 8, 7, 6, 5, 2, 1, 5, vidíš? Ne, já se bojím, Luka! Zvláštních zvířat, jako například trojhlavý býk, nebo had s beraní hlavou. Proto bych po vás chtěl, abyste mě vyobrazili, jak nejlépe umíte, s pomocí vašich nástrojů. A já si pro ně potom přijdu a možná si je vezmu. Co vy na to? Ne. Já vám zde dám popis těchto zvířat a doufám, že se vám bude dařit víc než včera večer.